Závislost Evropy na ruském plynu se v posledních letech stala předním tématem v diskuzích o evropské politice. Současné a budoucí následky dovozu energetických surovin od velkého medvěda se staly předmětem znepokojení nejen na úrovni jednotlivých států, ale také na úrovni Evropské unie. Obchod s plynem se stal jedním z pilířů vztahu mezi EU a Ruskem. Dnes je obtížné si představit jakoukoliv diskuzi o vzájemných vztazích, která by přímo či nepřímo neobsahovala aspekt dovozu zemního plynu. Nedávná plynová krize v letech 2006 a 2009, při kterých čelilo hned několik členů Evropské unie výpadkům dodávek v důsledku roztržky mezi Ruskem a Ukrajinou kolem prodloužení smluv na dodávky plynu, v očích analytiků jasně demonstrují zranitelnost Evropy. Někteří z nich interpretovali uplynulé roztržky Ruska s Ukrajinou a dalšími postsovětskými republikami jako součást širší snahy Ruska znovu získat politický a ekonomický vliv v přilehlém okolí. Na základě této interpretace se z ruského plynu stala potenciální zbraň analogicky k využívání ropy kartelem OPEC. Taková zbraň by pak mohla být používána či již využívána nejen proti Ukrajině a dalším postsovětským republikám, ale také proti západní Evropě. Další však namítají, že ruský export zemního plynu má podobu nedramatických obchodních vztahů a technické spolupráce, ze které profituje Rusko i Evropská unie. Časté roztržky s postsovětskými republikami pak vycházejí spíše z ekonomických problémů než z politických. Typicky se jedná o neplacení smluvních závazků. Obchodování s plynem je politickou záležitostí a lze na něj nahlížet jako na nic výjimečného. Navzdory západním ideálům o mezinárodní ekonomice, založené na volném obchodu a politických tržních vztazích, je vztah mezi politikou a ekonomickými zájmy součástí mezinárodního biznesu. Trh s energiemi je jednou z mnoha oblastí, kde se nejedná o čistě ekonomický fenomén. Vzhledem k tomu, že zemní plyn emituje pouze polovinu CO2, co spalování uhlí, které také často nahrazuje, lze ruský plyn označit za významný příspěvek k boji za změnu klimatu. Z tohoto pohledu pak není hlavní hrozbou, zda Rusko z politických důvodů své dodávky do Evropy dobrovolně naruší, ale zda těžební průmysl zvládne realizovat investice do těžby a dostavby plynovodů tak, aby dostal zvýšené poptávce. Právě jste slyšeli úryvek z knihy Red Gas, Russian and the Origin of European Energy Dependence od Pierre Hoglesia z roku 2013. Mé jméno je Matěj Marek. A mé jméno je Ondřej Čábelka. Oproti běžným zvyklostem se aktuálně nenacházíme v našem brněnském útočišti ve studiu Rádia R. Ne, dnešní díl je opravdu speciální. Na přání našeho dnešního hosta jsme se společně s Matějem vypravili do Prahy. Tím hostem je pan Pavel Tykač, podnikatel, investor, filantrop a expert na energetiku. Dle žebříčku časopisu Forbes z roku 2020 byl pan Pavel Tykač vyhodnocen jako 7. nejbohatší Čech. Pane Tykači, je mi ctí vás přivítat v další epizodě podcastu Debrief ve vaší kanceláři. Dobrý den. Podcast Debrief je prvním československým podcastem o bezpečnosti, který vzniká pod hlavičkou bezpečnostního portálu Security Outlines. Každý měsíc vám přinášíme rozhovory s experty a lidmi angažujícími se v různých oblastech bezpečnosti a o zajímavých tématech, týkajících se nejen aktuálního dění, ale i osobních příběhů či zkušeností. Jak už jsem zmínil před chvílí, dnešní díl je opravdu speciální, což není dáno jen poměrně netradičním prostředím, kde se právě teď nacházíme, ale zejména povahou našeho dnešního hosta. Jak už jste měli možnost poznat ze čteného úvodu, tak v této epizodě podcastu se společně s Pavlem Tykačem vrhneme na problematiku energetické bezpečnosti. Tak pokud se podíváme na Green Deal, tak ten cíl na větší soběstačnost Evropské unie i za cenu teda dočasné závislosti na ruském plynu. Je dnes tento plán úplně mrtvý s ohledem na to, co se děje na Ukrajině, anebo ho stačí reformovat? No, já bych se na to podíval trošku jinak. Já bych řekl, že z hlediska bezpečnosti se stalo to, že v posledních letech jsme dávali přednost tomu pohledu ekologie na výrobu elektřiny a trochu jsme zanedbali jak cenu, tak bezpečnost. A dneska
řekl bych, čelíme následkům toho, že z těch několika parametrů, které musíme sledovat v energetice, jsme se příliš soustředili na ten Green Deal, na ten aspekt emisí, ať už emisí CO2 nebo emisí nějakých škodlivých látek, tak vlastně jsme tak trochu jako samozřejmost brali ty další faktory. Když se u těch dalších faktorů zastavím, tak všichni teď velmi dobře vidíme, jak důležitým faktorem u energií, ať už jde o plyn, benzín, elektřinu, je cena. Bez levné a dostupné energie, myslím, že nelze zajistit rozvoj společnosti. Jiným významným parametrem je dostupnost dodávek a tu jsme, myslím, taky velmi podcenili. V posledních letech jsme vypínali spoustu zdrojů a věřili jsme, že je nahradí ty zdroje obnovitelné, a výsledkem byla, jak jste řekl, ta závislost na tom jediném fosilním palivu, které jsme dočasně brali na milost, na tom zemním plynu. A myslím, že ani to by nebyl tak velký problém, ale my jsme si vytvořili nejen závislost na tom jednom palivu, ale my jsme si vytvořili závislost na jednom dodavateli toho paliva. Takže si myslíte, že vlastně jsme ten tlak, ten Green Deal uspěchali? Protože když se na to podíváme, tak třeba z toho západu to tak víceméně působí. Jo, my prostě nebudeme dál znečišťovat do roku 2035 a tak to dáme. No, uspěchali. Ono v životě je vždycky něco za něco, takže my jsme se prostě příliš soustředili na ten jeden parametr. A máte pravdu, že ty cíle se pořád zrychlovaly a pořád se nám zdálo, že to není dost, a pořád jsme naslouchali té nejradikálnější části populace, která křičela rychleji, a vlastně jsme ignorovali ty ostatní souvislosti, ty ostatní parametry. No a vlastně ta krize způsobená ruským vpádem na Ukrajinu nám vlastně ukázala, že ignorovat ty ostatní parametry není moc rozdíravá strategie. Může se nám jako v České republice v současné situaci může dojít k nějaké renesanci uhlí, a je to vůbec jako možné? Narážím i na to, že i ty uhelné elektrárny zkrátka už nemají moc let, kdy budou, já nechci říct funkční, ale zkrátka už dojdou nějakému tomu datu. A jaký vliv na uhelný sektor obecně má současná ruská invaze na Ukrajinu? Já myslím, že trochu menší, než se všeobecně soudí. Je to tak, že když to teď trochu je, ale je opravdu jenom trošku málo, zjednoduším, tak v Česku svítí slunce zhruba 1000 hodin v roce, pouká vítr zhruba necelých 2000 hodin v roce a rok má necelých 9000 hodin. To znamená, my musíme mít pro ten zbývající čas nějaké řiditelné, regulovatelné zdroje, které vyrobí tu elektřinu v těch tisících a tisících hodin, kdy ani nesvítí, ani nefouká. A celý problém energetiky je, že řešíme právě tu situaci, kdy nesvítí a nefouká. Energie, elektrická energie je totiž, a to je třeba, myslím si, uvědomit jako úplně tu nejzásadnější věc, je úplně jiné zvíře, než je ropa, plyn, voda, jakákoliv jiná další utilita. Elektřina je specifická tím, že ji v principu neumíme skladovat, že naše schopnosti skladovat elektřinu jsou v řádu promilí nebo jednotek procent spotřeby, a my musíme být schopni v každém okamžiku vyrobit dostatek elektřiny, kterou potřebujeme. V tom se elektřina absolutně liší od ropy nebo od plynu, u kterých je možné se na svět dívat očima ročního pohledu. U elektřiny se musíte dívat těma očima toho hodinového nebo minutového pohledu. A v tom je,
v tom je ta elektřina specifická, takže když budeme řešit ty tisíce a tisíce hodin, kdy nesvítí a nefouká, tak musíme mít řiditelné zdroje. A zatím neexistují žádné jiné řiditelné zdroje než fosilní nebo nukleární. Pomíním teda vodní zdroje, protože zase jejich význam pro Českou republiku je velmi omezený a naše schopnost postavit tady nějaké další významné vodní zdroje je limitně blízká nula. Lze nějakým způsobem porovnat kompletní uhlíkovou stopu uhlí a plynu od těžby až po spotřebu? V situaci, kdy lze uhlí těžit takřka lokálně, zatímco plyn se musí dopravovat na velké geografické vzdálenosti? To jistě lze a pokouší se o to ohromná spousta lidí. Problém je samozřejmě, že neexistuje jedno univerzální číslo, protože samozřejmě jiné je to, když někdo provádí těžbu plynu maximálně šetrným způsobem a hlídá to, aby její přeprava byla doprovázena naprosto minimálními úniky a přepravuje ji jenom na krátké vzdálenosti a omezuje to dobu skladování na co nejkratší dobu. A něco jiného je, když provozuje dlouhé plynovody a používá velké zásobníky, ta ztráta toho zásobníku každý den je skoro 0,5%. Takže neexistuje jedno číslo, obdobně neexistuje jedno číslo u uhlí. Něco úplně jiného je supermoderní elektrárna, která má emisní poměr mnohdy okolo 0,7 tuny CO2 na jednu vyrobenou megawatt hodinu, a něco jiného je 60 let stará teplárna, která se taky dá využít jako vedlejší produkt pro výrobu elektřiny s emisním faktorem 1,6 nebo 1,8. V Řecku existují elektrárny, které mají emisní faktor skoro 2 tuny. Takže čísel existuje ohromná spousta. Bohužel to není ten nádherný jednoduchý případ, kdy vám řeknu, že jedno číslo je 0,76 a jedno číslo je 0,92. Když ty dvě čísla vydělíte, tak víte přesně, o kolik procent je jeden žák lepší než druhý žák. Takže obecně se dá říct, že ty emise vycházejí skoro stejně. Kolik spotřeby ruského plynu lze nahradit krátkodobě z jiných zdrojů? Teď třeba Petr Fiala, současný premiér, byl v Německu, se snažil dohodnout, Poláci nám dávají nějakou nabídku, že by byli schopni nás zabezpečit, ale jak moc reálné to je? No, tak nejprve bych řekl jednu poznámku. V České republice v podstatě nepotřebujeme plyn na výrobu elektřiny. Potřebujeme ho do průmyslu, někde mimořádně nutně u vysokých pecí nebo u sklářských pecí si vůbec nedokážeme představit ty následky, kdyby se ten plyn vypnul, a samozřejmě ho potřebujeme pro domácnosti. Ale u zajištění plynu pro Českou republiku, myslím, ten problém není až tak moc v tom sehnat ten plyn, ten problém je v tom sem ten plyn dopravit. Protože když máte peníze, a Česká republika i Evropská unie mají peníze, takže mohou si plyn koupit, tak plyn na LNG lodích koupíte. A je vám celkem úplně jedno, jestli je to plyn americký nebo marocký nebo alžírský nebo australský nebo jakýkoliv. Ale ten problém je v tom, že potřebujete ten terminál, který ten plyn vyloží, a zejména ten plynovod, který ten plyn protlačí do České republiky. A ten problém, který se u nás stal, je, že my jsme zůstali závislí na té trubce, která vede z Ruska, do té míry, že my nejsme schopni sem ten plyn protlačit. My jsme a pravděpodobně navždy zůstaneme vnitrozemský stát, který nebude mít nikdy moře, takže my si nemůžeme postavit ten terminál, my budeme vždycky závislí na tom, že ten plyn k nám někdo dopraví po zemi nebo pod zemí nějakou trubkou. A ta stavba té trubky bude na území cizího státu. A je vlastně lhostejno, jak se ten stát jmenuje. Každý stát může za jisté situace
změnit svou vládu a změnit své priority. Jistě si všichni umíme představit, že vláda na východě k nám může být snadněji nepřátelská než vláda na západě nebo na severu, ale nic to nemění na holém faktu, že Česká republika je prostě závislá na trubkách, které sem vedou z jiných zemí, protože sama si není schopná vytěžit dostatečné množství plynu. Takže problém skutečně není v tom ten plyn koupit. V každém okamžiku, když teď zvednete telefon, tak seženete plyn s dodávkou příštího měsíce na lodi, která je někde na moři. To je jenom otázka peněz. Problém je zajistit si tu kapacitu toho terminálu, který ho vyloží, tu kapacitu toho zásobníku, do kterého se to z toho terminálu naleje, a tu kapacitu, zejména tu kapacitu toho plynovodu, který to k nám má dostat. Takže když to shrnu, podle mého názoru Evropa vůbec neudělala, nebo Německo vůbec neudělalo chybu, když postavilo Nord Stream 2. Pro mě, za mě mohlo postavit i Nord Stream 3 a 4. Chybu udělalo v tom, že nepostavilo několik dalších terminálů, aby nebylo závislé na jedné jediné zemi, na jednom jediném zdroji. Protože ve chvíli, kdy budete mít několik terminálů, tak víte, že váš dodavatel plynu trubkou, myslím tou plynovou trubkou z Ruska, je v kompetici s těmi terminály. A upřímně řečeno, on pravděpodobně cenově vyhraje, protože holý fakt je, že doprava plynu trubkou je levnější než doprava plynu lodí, zejména když už tu trubku máte. Ale nic to nemění na tom, že ve chvíli, kdy ten terminál nemáte, a nemáte těch terminálů dost, a tato část Evropy, nemluvím o Španělsku nebo Portugalsku, tato část Evropy prostě dost terminálů nemá, a bohužel stavba terminálu není otázka týdne ani měsíce, a v Evropě, kde přece jenom dodržujeme nějaká stavební řízení a nějaká pravidla, tak to pravděpodobně není ani otázka roku nebo dvou. Vzhledem aktuální situaci, kdy je potřeba diverzifikovat ty dodavatele toho plynu, jak dlouho podle vás potrvá, než si Evropská unie vybuduje dostatečnou kapacitu přijímat LNG v tom dostatečném objemu? Je to vůbec možné a vyplatí se to, když je v plánu jeho potřebu snižovat? To je několik otázek. Jak dlouho to bude trvat? Minimálně 3 roky. Vyplatí se to? Ano, 100%. Ano, 100%. Možná dokonce, já vím, že vám to dneska může znít jako úplně bláznivý, ale možná dokonce, že do té doby, než ty terminály dostavíme, tak ta válka skončí a možná, že Rusko bude dál soutěžit v dodávkách plynu s LNG, možná, že ne, ale v každém případě my potřebujeme mít alternativy. Takže ano, vyplatí se to, rozhodně se to vyplatí. Tak jako se spolu nebudeme přít o tom, jestli se vyplatí postavit nemocnici, nebo jestli se vyplatí postavit školy nebo vysoké školy, tak se nebudeme přít ani o tom, že se vyplatí postavit alternativní zdroj pro něco tak zásadního, jako je plyn, ropa nebo elektřina. Takže určitě se to vyplatí. A jak zněla ta další otázka? Žádná další otázka nebyla. Už vím, jestli to dává dlouhodobý smysl, když se stejně chystáme od plynu odejít. Ano, dává, protože ta čísla, která jsem říkal, že v Česku svítí a fouká poměrně málo, jsou v jiných částech Evropy, zejména na severu, na Baltu, o dost lepší, ale nic to nemění na tom, že ještě po dlouhou dobu budou fosilní paliva tady s náma a ta cena za ten terminál, a dokonce ani cena za tu trubku, není upřímně řečeno nic závratného v porovnání s tím, kolik platí Evropa každý den za plyn do Ruska. Takže ano, vyplatí se to. Může Evropská unie nahradit energetické suroviny z Ruska zrychlením tempa zavádění obnovitelných zdrojů? Nahradit je nemůže, může jí to pomoci. Je vůbec možné například solární panely dostupně zavádět, nebo se v současné době jedná o, řekněme, nedostatkové zboží vzhledem k výrobním kapacitám?
Myslím, že v tomto okamžiku jsou solární panely nedostatkové zboží, což je celkem logické. Při tom, jaká krize nastala, no tak logicky lidé hledají alternativu, takže v tuhle chvíli jsou asi nedostatkový zbožím, což je, myslím si, řešitelné. Já mám pocit, že tahle planeta a národy na ní už si poradili s obtížnějšími úkoly, než vyrobit dostatek solárních panelů. Kde já spatřuju problém? Já vám zkusím říct čísla, která jsem se čistě náhodou včera dozvěděl tady od našich expertů, kteří mi jen tak pro zajímavost spočítali, jak by to asi vycházelo ekonomicky. Názor si na to prosím udělejte sami. Zadání znělo obdobnou plynovou elektrárnu, jako máme v Počeradech, to znamená 850 MW elektrárnu, která tedy zajišťuje, řekněme, o něco méně než 10% české spotřeby elektrické energie. Kdybychom měli celou nahradit solárními panely a vodíkem, který z těch solárních panelů budeme vyrábět a budeme ho spalovat v té elektrárně. Tak já vám zkusím říct ty základní čísla. Ta elektrárna, ta turbína a ta konstrukce té elektrárny, to by pravděpodobně velký problém nebyl. Tu by asi Siemens uměl vyrobit, stálo by někde typuju mezi 15 a 20 miliardama korun ta elektrárna. Pak k tomu potřebujete solární panely. Ty solární panely, jen pro zajímavost, by zaujímaly plochu přibližně 250 km čtverečních, aby vyrobili tolik vodíku a tolik elektřiny, aby v době, kdy teda svítí, tak aby dodávali elektřinu do sítě a současně vyráběli tolik vodíku. Stálo by to při současných cenách asi 380 miliard korun. My jsme počítali, že ceny by v tomhle objemu a v tom čase možná klesly na polovinu, jak jsme počítali, že by to bylo něco pod 200 miliard korun. Pak potřebujete ty elektrolyzéry, které ten vodík budou vyrábět, a tam jsme v tuhle tu chvíli byli někde asi na 110 nebo 120 miliardách korun. A pak potřebujete obrovský zásobník, do kterého budete ten vodík ukládat, protože to není tak, že vy si ten vodík vždycky vyrobíte na 2 hodiny nebo na noc a pak v noci vyrábíte a pak přes den zase jako vyrábíte. Vy musíte v těch zhruba 11 hodinách, kdy sluníčko svítí, vyrobit dostatek vodíku pro celý rok, takže potřebujete obrovský zásobník. Skladování vodíku je velmi obtížná disciplína, protože je to taková potvora s hrozně malinkatým atomem a tudíž to jeho skladování je mnohem obtížnější než skladování zemního plynu. A při současných cenách na uložení, tak jak jsme počítali stávající ceny za zásobníky vodíku, tak jak jsou na trhu pronajímány, tak by to stálo něco přes 1 000 miliard korun. Takže když si ty čísla položíte vedle sebe, tak si musí asi každý posluchač sám udělat názor na reálnost a na smysluplnost takového konání. Ale já nejsem ten, kdo by to měl rozhodovat, to je asi na někom jiném. Jak se tedy vyrovnat s nějakou kolísavou produkcí těch obnovitelných zdrojů, když plyn nebude žádoucí? Musíte mít trochu stabilnější zdroje, než jsou obnovitelné zdroje. A pokud říkáte, že to není plyn, tak já vám je všechny vymenuji a vy je všechny odmítnete. Jo. Ten jeden se jmenuje plyn, ten jste teda odmítl, ten druhý se jmenuje jádro a ten třetí se jmenuje uhlí. Žádný jiný zdroj mě nenapadá. Takže uhlí odmítněme prosím i hned, protože představa, že v Evropě 21. století přicházíte s nějakým bláznivým projektem, že tady stavíte několik nových uhelných elektráren, likvidujete vesnice a tak dále, prostě fantasmagorie z říše snů a zbývá vám jádro a k tomu, abyste nahradil ty končící uhelné elektrárny, které prostě v České republice dříve či později musí skončit, tak byste potřeboval postavit přibližně 4 až 5 tisíc megawatt jaderných zdrojů a zase reálnost toho
toho záměru a jeho finanční náročnost se musíte posoudit sami. Takže když zůstaneme u jádra, tak jádro je tedy v České republice, ale také třeba ve Francii, když budeme v Evropské unii, velice diskutovaným tématem. Kritici té jaderné energie, kromě katastrofických scénářů, poukazují na nějaké enormní stupní náklady a existuje tam možný způsob, jak tyto stupní náklady srazit? No tak největším nákladem u jaderných elektráren je samozřejmě financování, takže ten úsob se jmenuje, musí si to financovat stát ze svých průběžných peněz, protože nikdo si neumí půjčit v žádné zemi peníze levněji než stát, takže náklady na minimum se dají srazit samozřejmě buď to tím, že seženete co nejlevnější financování, anebo že se vzdáte bezpečnosti, a to se obávám, že si nikdo z nás nepřeje ani v tom nejhorším snu. Dávalo by pro Českou republiku smysl dostavbu Temelína a Dukovan soutěžit společně, či vybrat stejné řešení s cílem snížit náklady na výstavbu? Nevím. Tohle je na mě hodně odborná otázka. Myslím, že tohle, ona obecně, strategie toho, jak řešit budoucí energetickou bezpečnost, je politická otázka. To rozhodnutí, zda jádro a jak silně, je politická otázka. A jestli ta nebo ona cesta je lepší než ta druhá, je zase, bych řekl, na politicích. A já se v tuhle chvíli necítím ani být dostatečně odborně ve věci, abych se k takhle odborné otázce vyjadřil. Já ještě u jaderné energetiky zůstanu. Lze v této oblasti očekávat nějaký, řekněme, technologický průlom, který by snížil ty vysoké pořizovací náklady? Zase, nevím, o spoustě věcí se hovoří, ale jejich reálnost posoudí až čas. To, že vycházejí v časopisech, ať už jsou to časopisy lifestyleové nebo trochu odbornější, nějaké články o tom, že v tom či onom oboru energetiky dochází k úžasnému průlomu, že se objevují nové a lepší baterie a já nevím co, ty články jsou skvělý, ale všichni víme, jak dlouhá je ta cesta od nějaké technologie vyzkoušené v malém měřítku za specifických podmínek někde v laboratoři, kde se vůbec nehledí na náklady a na reálnost konstrukce a na čas a podobně do toho, kdy věc se stane průmyslově používanou technologií, kterou zvládnou firmy, vzniknou ty firmy, zvládnou jí montovat, uvádět do provozu. Většina projektů po cestě někde zanikne nebo se ukáže jako nepoužitelná. Takže ano, existuje spousta zajímavých myšlenek, ale jak jsou reálné, to já nevím. Výběrové řízení na Dukovany by mělo být hotovo v letošním roce, doufejme. A mluví se také o dostavbě Temelína. Měla by Česká republika výstavbu urychlit? Jak jim to bude možné, nebo by bylo lepší počkat na nějaký technologický průlom či podporu z Evropské unie, protože přeci jenom výstavba elektrárny, co jsem se koukal na nějaká data, by měla být, ten blok jeden by měl být hotový třeba až v roce 2035-2040. No, tohle rozhodnutí musí činit politici, proto jsme si je vybrali. Pokud bych měl říct svůj osobní názor, v této chvíli neexistuje žádná věrohodnější a spolehlivější cesta, jak zajistit naše energetické potřeby za 20 let, než je stavba nových jaderných bloků. Takže s tím rizikem, že se možná mezi tím objeví nějaká významná technologická změna k lepšímu, tak s tím rizikem musíme počítat a měli bychom dost rychlým tempem pokračovat, myslím si, jak v tendru na Dukovany, tak na Temelín. Jak jste vnímal dřívější situaci ohledně výběrového řízení na dostavbu Dukovan, kde jako potenciální dodavatelé figurovaly i společnosti z Číny a Ruska? Je to, teď už víme, že asi pravděpodobně není, ale jak jste vnímal ten dřívější krok vlády zařadit v rámci této strategické zakázky dodavatele z těchto, řekněme, rizikových zemí? No,
ono se to dneska jako jinak hodnotí, ale v té době, kdy jsme si všichni mysleli, že Rusko, respektive Vladimír Putin, respektují všeobecná pravidla a respektují nějaké zásadní pohledy na svět, který s Evropou a se světem všichni sdílíme, tak já jsem zas tak velké nebezpečí v ruských firmách nespatřoval. Já jsem si vnitřně dělal trošku rozdíl mezi ruskými a čínskými firmami, protože myslím, že důležité je, aby ty reaktory stavěl někdo ze země, kde je vymahatelné právo. A tam já jsem měl u čínských dodavatelů trošku otazníček, ale samozřejmě ta válka na Ukrajině to dramaticky změnila, takže bylo by asi laciné teď prohlašovat, že jsem byl vždycky rusoběc a že jsem jako nikdy nesouhlasil s tím, aby to stavěli Rusové. Jednak mi to nepřísluší rozhodovat, dokonce i z pohledu toho, že v Česku vlastním konkurenční energetický zdroj, tak si myslím, že je i nevhodné, abych se k něčemu takovému vyjadřoval a už vůbec k tomu, kdo to bude stavět. A navíc si myslím, že to je skutečně politické rozhodnutí. A myslím, že tak, jak je to postavené teď, že v soutěži jsou všichni, kromě ruských a čínských firm, že je to naprosto v pořádku. Takže byste z těch zbylých asi nevybral toho ideálního. Protože třeba Francouzi vidíme, že s tím mají problém to dostavovat třeba ve Finsku, Američané taky tam mají nějaké problémy, pak tam bude ještě i jeho Korejci. Vůbec se necítím odborně schopný na to, abych to takhle posuzoval. Druhá věc je, že někdo bude číst ty nabídky, jejich odbornou kvalitu, bude se dívat na ty doporučení a pak do toho vloží nějaký politický pohled, takže to rozhodnutí bude pravděpodobně kombinace ekonomické výhodnosti, politických zájmů a řekl bych schopnosti dokončit deal, takže doufejme, že ti, kdo to budou rozhodovat, budou dostatečně moudří a musím to říct, a budou mít štěstí a rozhodnou správně, protože na příkladu té války, která vnesla do světa, tak jak jsme ho znali, úplně nové prvky, vidíte, jak je důležitý prvek náhody nebo štěstí v životě, takže prostě doufejme, že ti, kdo to budou rozhodovat, budou kompetentní, schopní a budou mít štěstí. Co vlastně v praxi znamená zařazení jádra do zelené taxonomie? Podle mě hazardu nutnost. Já si myslím, že to prostě bez jádra nejde. A mohou mít tedy ty současné incidenty na Ukrajině i negativní vliv na důvěru lidí v jádro? Protože když to přenesu, tak viděli jsme, že když ruská armáda obsadila Černobyl, tak mě určitá část české populace zkrátka vykoupila jodové tablety, nakupovala plynové masky a teda a teda. Mně to přijde, že Rusko vlastní, já nevím, možná, že se mýlím, asi 10 000 jaderných raket, tak jestli ještě k tomu ruský vojáci obsadili jadernou elektrárnu, mně se nezdá, že se rizika v mém životě nějak dramaticky změnily, ale možná, že vy to vidíte jinak. Já jsem to nějak jinak neviděl. Myslím, že samozřejmě, že vždycky, když se nějaký pitoma pohybuje okolo nebezpečného zařízení, tak může dojít k maléru, ale to se upřímně řečeno s velkou pravděpodobností nejeden pitoma pohybuje okolo jaderných raket a obávám se, že nejenom na straně Ruska. Dejme to na vrub neodborné lidové panice. Tak, tímto jsme ukončili první blok tohoto podcastu a teď plynule přejdeme k druhému čtení, čímž otevřeme druhý blok. Má cenu bojovat kvůli ropě? V době průmyslové společnosti není důležitějšího státního zájmu, než přístup k této komoditě a její dostupnost za stabilní cenu. S postupným snižováním dodávek v příštích dekádách bude narůstat poptávka, což povede k novému druhu konfliktů. Budou to konflikty o suroviny, jako je ropa a další nerostné bohatství. V těchto konfliktech proti sobě budou stát národní státy, které se budou snažit zabezpečit stabilní přísun těchto surovin. Ropa je pro průmyslové společnosti jako vzduch a potenciální nedostatek může vést k zoufalým činům. Naštěstí zde není důvod se domnívat, že v nadcházejícím století vzroste počet konfliktů o suroviny.
Nikdy zde přímo otevřená válka o fosilní suroviny nebyla. Nejblíže k válce jsme měli v roce 1973, kdy arabské státy kartelu OPEC přestaly dodávat ropu Spojeným státům a nizozemí. Washington následně přišel s plány, jak se z embarga vymanit. Použitím síly mělo dojít k obsazení arabských nalezišť ropy. Tehdejší ministr zahraničních věcí USA Henry Kissinger v rozhovoru pro Business Week prohlásil, že jedna věc je použít ropu jako páku při vyjednávání o její ceně, ale naprosto jiná věc je použít ropu ke škrcení rozvinutého světa. Minister obrany Spojených států na toto konto v rozhovoru se svým britským protějškem poznamenal, že Spojené státy nebudou tolerovat výhrušky od nerozvinutých států s nízkou populací a že již dávno není nepředstavitelné, že Spojené státy v těchto roztržkách použijí sílu. Jednalo se o nebezpečnou situaci, nicméně použití síly nebylo vážně považováno za vhodné řešení krize. Kissinger s odstupem času opakovaně prohlásil, že považoval vojenské řešení za absolutně nevhodné vzhledem k situaci a že samotná možnost použití síly k ukončení ropného embarga skončila bez vážnější politické debaty. V roce 1975 nechal americký kongres vypracovat studii týkající se možností vojenského obsazení ropných polí v Perském zálivu v případě podobné krize v budoucnu. Studie zhledala tuto možnost za strategicky nevhodnou, neboť by během samotného obsazení ropných polí došlo s velkou pravděpodobností k poničení tamní infrastruktury. Následné výdaje spojené s jejich opravou a provozem a další negativa by pak převýšily pozitiva. Vojenská síla nehrála v roli při řešení krize v roce 1973 ani nebyla podstatnou součástí ropné politiky během studené války. Nikdy jsme nebyli svědky války o kontrolu území s náležišti fosilních paliv a je dobrý důvod se domnívat, že svědky nikdy nebudeme. Obecné domněnky týkající se nevyhnutelnosti konfliktů o energetické suroviny byly pravděpodobně mylné. Toto byl úryvek z článku z roku 2009 Is Oil Worth Fighting For? Evidence from Three Cases od Christophera Fetweise a jehož přečtením jsme odstartovali druhý blok tohoto podcastu. Když zůstaneme u USA, tak USA navýšily těžbu ropy a plynu v reakci na zákaz dovozu ropy a plynu z Ruska do USA, ale také kvůli situaci na trhu. Část této produkce směřuje do Evropy a v současné době hledá Evropa další alternativní dodavatele, například ve státech Perského zálivu. Má Evropa možnost také navýšit vlastní produkci nebo je jedinou cestou hledání alternativních dodavatelů? No, myslím, že Evropa nikdy nebyla proslulá svou těžbou ropy a plynu. Ne, že by tady nějaký dílčí těžbě nedocházelo. V plynu dokonce jednu dobu bych řekl, že když se sečetla norská, holandská a britská těžba, tak to vlastně vůbec nevycházelo zas tak špatně. Na druhou stranu Británie a Holandsko už jsou v podstatě vytěžený, respektive Holanděni bojují se zemětřeseníma a potřebují tu těžbu rychle ukončit. Myslím, že ta cesta není v tom, že si Evropa navýší vlastní těžbu. Když se na to podíváme trochu z výšky, světová spotřeba ropy ani plynu si myslím, že se tou válkou a tím konfliktem nějak dramaticky nemění. Dokonce se nemění ani světová schopnost plyn nebo ropu vyrábět a těžit. A takže si myslím, že je to o přesměrování těch dopravních cest. Fajn, že Spojené státy říkají, že těžbu trochu navýší. Ono to zdaleka není jenom o té těžbě, ono je to taky o tom přepravit to na to pobřeží, přečerpat to, mít tam ty terminály, které jsou to schopné nalodit, mít dostatek lodí, protože upřímně řečeno, když jezdila, řeknu vám to na případu uhlí, když jezdilo uhlí pro Evropu z Ruska, tady z toho přístavu kousíček od Sankt Petersburgu do Polska, tak ta loď jela, já nevím, jeden nebo jeden a půl dne a zase vyprázdnila se a zase se otočila a jela zpátky. Když teď nebudeme brát ruské uhlí a to uhlí budou rusové vozit do Číny a do Indie, to znamená, když se kouknete na mapu okolo celého eurazijského kontinentu, tak
tak ta cesta té lodi se prodlouží a zrovna tak se prodlouží cesta jiné lodi, která pojede z Austrálie nebo z Kolumbie nebo z Indonésie sem k nám do Evropy s tím uhlím, takže celkem logicky z toho vyplývá, že bude potřeba o dost víc lodí a že ty lodi taky vypustějí do vzduchu poměrně dost svinstva, protože ty jejich motory, to upřímně řečeno není žádný zázrak moderní ekologie, takže výsledek je, že se trochu zhoršejí ty dopravní cesty, že to bude trochu špinavější, ale v principu poptávka a nabídka na světě se celkem nijak dramaticky nezměnily. Lokálně možná dojde k problému, že někde, kde to bylo hodně stavěné na plynovody a na ropovody, tak dojde k nějakému dočasnému vychýlení, že se tam budou muset dostavit terminály, ale on si s tím svět poradí. A které státy je možné v tomto případě oslovit? Oslovit je možné všechny producenty. To zboží je veřejně obchodováno na trhu a není politikem. V této chvíli je, myslím si, ropy dostatek, plynu je taky dostatek. Je to jenom otázka. Ta vysoká cena je dána politickou situací a nervozitou okolo toho, že Evropa se není schopná shodnout na tom, jestli teda ropu a plyn dlouhodobě z Ruska ano nebo ne a za jakých podmínek a pokud se i shodne, stejně jí to burzy moc nevěří a tam míra nejistoty, kterou započítávají do cen, tak vede prostě k těm cenovým spajkům, které vidíme, ale jinak obecně ropy a plynu je na světě dost. Jsi říkal, že ropa není politikem. Co Venezuela nebo Irán? Venezuela, pokud naši posluchači nevědí, disponuje největšími nalezišti ropy na světě a Irán je v této oblasti na čtvrtém místě. Myšlenka dovozu ropy z těchto zemí je však velice nepopulární vzhledem k podobě tamních režimů a jejich vztahu zejména se Spojenými státy. Myslíte si, že by Evropa měla být v této otázce více pragmatická, nezávislá na politickém směřování Spojených států? No, to si myslím, že je otázka vlastně individuální u každého člověka. Jednak jsme nějaká společnost, zastáváme nějaké hodnoty a měli bychom asi tomu, kdo ty hodnoty nějakým zásadním způsobem popírá, asi říkat, že s ním nesouhlasíme. Jestli bychom s ním měli i přestat obchodovat, je asi otázka míry toho rozporu s našimi hodnotami, když to bude někdo, kdo je o trochu socialističtější, než bychom si přáli, mám na mysli třeba Venezuelu, je to asi jiný případ, než když je to někdo, kdo má v ústavě zničení západního světa, tak jak ho známe, protože prostě ten přísný výklad té šítské větve islámu, kterou představuje Irán, je pro mě osobně jako pro občana západní půlky světa nepřijatelný, tak pro mě je to rozdíl. Samozřejmě je rozdíl, jestli někdo s někým válčí a to se hold stává a jestli jako máme s každým, kdy vede nějakou válku a my si myslíme, že ta válka je víc či méně spravedlivá, hned přerušovat všechny obchodní vztahy je jedna věc. Druhá věc je, jestli se máme dívat na to, jak ve Rwandě se vraždí statisíce lidí a obchodovat s tou stranou dál. Je to vždycky otázka míry toho, velikosti toho problému, to, že celý svět nezdílí naše ideje liberální demokracie a naše vidění světa, naše hodnoty, to si myslím, že by nám nemělo bránit chovat se pragmaticky a se světem obchodovat a jsou jistě hodnoty, které nesmíme opustit a které nestojí za žádnou obchodní výhodu, kterou můžeme získat. A jsou jistě i hodnoty, za které bychom měli jít se zbraní bojovat. Na druhou stranu těchto dvou států, které jsem zmínil před chvilkou, zde máme státy jako Kanada a Norsko, které jsou geopoliticky nepochybně spolehlivé, mají velké zásoby fosilních paliv, ale jejich politiku ovlivňují dekarbonizační snahy. Existuje možnost, že nám pomohou vytrhnout pomyslný trn z paty? Určitě. Já jsem tedy nějaký
dramatický dekarbonizační snahy u norské těžby plynu nezaznamenal. Mně se zdá, že norská těžba plynu je na all times high a nezdá se, že by to směřovalo někam jinam. A ani to Norům celkem nijak nevyčítám. Takže já myslím, že jedna věc je pardon, já jsem jenom adresoval tu ropu. Jo, ropa to je asi víc věc Kanady než Norska, ale je to, to se vracím k úplnému začátku našeho rozhovoru, je to o té rovnováze, o tom, že když budeme upřednostňovat jenom parametr ekologie, tak pak je nejsprávnější, abychom vypnuli všechna fosilní paliva a nesli toho následky, a když budeme upřednostňovat jenom ten parametr toho té těžby, no tak pak teda budeme asi mít dost levné ropy a levného plynu, akorát, že tady budeme žít v hrozném svinstvu, no. Takže je to o nějaký míře. Jaký vliv má podle vás Čína na současnou světovou energetiku? No, obrovský. Čína je vlastně ve velké většině energetických i neenergetických surovin naprostým dominantem. Jen pro vaši představu, v oboru, který znám asi nejvíc, v uhelné energetice, se v uhlí se za rok vytěží skoro 5 miliard tun uhlí. Z toho asi 2,75 miliardy vytěží Čína a zbytek vytěží celý svět dohromady. Takže prostě v tom hraje Čína, a nejen v tom, prostě Čína je ve výrobě oceli, ve výrobě hliníku, prostě v řadě dalších odvětví je Čína prostě dominantem ve výrobě oceli, kde zase já se angažuju v tom metalurgickém uhlí, tak zase Čína má přes 50% světové výroby oceli. Čína vyrábí víc oceli než celý zbytek světa dohromady. Takže prostě Čína hraje ve světovém hospodářství naprosto dominantní roli. Když se vrátíme k jádru, o kterém jsme se bavili v minulém bloku, jaká je současná situace v době s jaderným palivem? Česká republika nakupuje, pokud se nepletu, ruské palivo především. Jak jsou na tom ostatní státy? Tak co já vím, Ukrajina to má tak napůl, že kupuje napůl z Ruska, napůl z Westinghouse. Reálně jsou na světě asi 3-4 producenti toho jaderného paliva. Myslím, že nejsilnější postavení mezi nimi má Rosatom a myslím, že asi upřímně řečeno je v téhle chvíli asi i nejdál, ale to neznamená, že další dva nebo tři výrobci nejsou schopni jaderné palivo vyrábět. Myslím, že s uranem vůbec není problém, je to problém té schopnosti vyrobit ty kazety v adekvátní kvalitě, a myslím, že zrovna ve výrobě jaderného paliva si svět poradí, že nás asi čekají větší výzvy. Takže ve světě byste řekl, že není nějaký nedostatek, nebo v blízké budoucnosti nás nečeká boj o naleziště uranu? O naleziště uranu myslím vůbec, a dokonce ani o to, že by ty dvě, tři světové firmy, kromě Rusů, kterých se to týká, nezvládly během několika let vyrobit dostatek. Ono z těch jaderných elektráren nevyrůstá každý rok 50 nových, takže ono, bych řekl, že na to je celkem čas přizpůsobit se té rostoucí poptávce, a ono to ani nebude tak, že podíl Rosatomu klesne na nulu. To řada zemí neevropských, reálně si uvědomíme, že k americkým a západoevropským sankcím se přidalo celkem 8 zemí mimo Evropu. Celý zbytek světa nesankcionuje Rusko, to znamená, já si myslím, že pro Latinskou Ameriku, Asii nebo Afriku zůstane Rosatom partnerem, takže nic dramatického neočekávám na trhu s jaderným palivem. Přechod k udržitelným zdrojům je spojen s dalšími
řekněme, neúplně lehce dostupnými materiály, které se pojí s jejich výrobou či výrobou bateriových úložišť. Patří Rusko, protože ta situace je aktuálně na stole, mezi významné producenty těchto zácných zemin? No, určitě z části ano. Nejde ani tak jenom o ty suroviny na výrobu baterií. Upřímně řečeno, baterie asi nejsou ze všeho na světě nejdůležitější, byť samozřejmě důležité jsou, ale Rusko je přece největší země na světě a je to největší producent surovin na některých surovin na světě. Je to rozhodně země s největšími nerostnými zásobami. A to ještě nemluvíme o tom, že ona, ta Sibiř zas tak dokonale prozkoumaná taky není, takže ještě se tam můžeme při detailnějším průzkumu dočkat let jakých překvapení. Ale reálně si myslím, že kdyby se nemělo v budoucnosti Rusko účastnit světového obchodu, nebo světové výměny surovin, myslím si, že to by byl pro planetu obrovský problém. Na druhou stranu já to dlouhodobě nepředpokládám. Dominantním producentem zmíněných vzácných zemin je Čína. Je to podle vás dáno geografickým rozložením nalezišť nebo nedostatečným geologickým průzkumem jiných nalezišť jinde na světě? V tuto chvíli bych řekl, že je to dáno rozložením nalezišť, ale jak jsem říkal, já si nejsem jistý, jak moc detailně je Sibiř prozkoumat. Co se týče i těchto vzácných zemin, s tím jsou spojeny baterie a ekologické a sociální podmínky těžby těchto surovin pro baterie se zdají být často problematické. Může s tím Evropa něco dělat a má s tím Evropa něco dělat? Myslím si, že s tím zas tak moc dělat nemůže. Já mám pocit, že Evropa má obrovskou tendenci sebepřeceňování. Evropa není ani moc velká, není ani moc významná z pohledu světového počtu obyvatel. Je jistě významná svým podílem na světovém domácím produktu. Určitě je největším spotřebitelem sociálních dávek na světě, to jistě, ale z hlediska výtlaku, který Evropa má, tak je to kontinent bez armády, bez schopnosti si něco vynutit, takže jediné vynucovací schopnosti, které má, jsou obchodní a upřímně řečeno zdá se mi, že ten svět už je trochu moc velký na to, aby si Evropa byla schopná nějak zvlášť něco vynutit. Takže myslíte, že Evropa by zkrátka neměla tomu světu diktovat nějaké svoje vidění světa? No vůbec ne. Myslím si, že svět to ani moc nezajímá, že i Američani, kteří to ještě doprovázejí svýma letadlovýma loděma a ve skutečnosti opravdu si asi všichni myslíme, že americká armáda je v téhle chvíli nejsilnější na planetě, tak myslím, že i Američani mají spoustu práce donutit většinu světa, aby si myslel to, co si myslí. Nakonec to vidíme teď na protiruských sankcích, takže že by Evropa měla nějaký výtlak, který by stál za řeč, to si teda opravdu nemyslím. V poslední době se často mluví o možnostech recyklace baterií, které zmínil před chvíli Matěj. Má to v současné době ekonomické opodstatnění? Na mě příliš odborná otázka. Zatím si myslím z toho, co o tom vím, že recyklace baterií není úplně jako dořešená věc, aspoň teda to, co vidím, jak jsem viděl zájem o mou 7 let starou Teslu ze strany výrobce, tak se jako úplně nepřetrhli, takže obecně bych řekl, že ty výrobce jako mnohem víc baví dělat ty nový auta a brát tu marži na tom novém autě, než starat se o ty baterky. Na druhou stranu určitě ten biznis si svůj trh najde a svůj koloběh najde a když se ho nenajde přirozenou tržní cestou, tak oni nás ty vlády nebo ty výrobce, oni je ty vlády donutějí, aby si po sobě uklidili, aby se o ten cvičík postarali. Takže já myslím, že k nějakému vývoji v tomhle směru dojde, ale v tuhle chvíli upřímně řečeno se mi zdá, že ta recyklace těch baterek, jako, že to je taková trošku dost jako zanedbaná disciplína. Má Green Deal za současné situace potenciál získat si i širší mezinárodní podporu a partnery na dalších kontinentech, například v Africe, kde toto téma obnovitelných zdrojů silně rezonuje. Já to vlastně porovnávám, co se týče třeba Číny a Indie, které při nějakých dohodách se Západem zkrátka řekly, že nejsou schopny dostat nějakých těchto závazků o snížení. No,
Já vám řeknu trochu cynický názor. Já, když jsem viděl, jak Čína slibuje, že do roku 2060 bude klimaticky neutrální, ale teda teď ještě jako 10 let jim budou ty emise stoupat, ale potom už se to jako začne zlepšovat, tak jsem se tomu jako trochu usmíval, jestli chcete, abych vám slíbil, že se v roce 2060 nějak zachovám, nebo že se něco stane, tak jako já asi si nebudu dělat vrásky z toho, jak moc velký problém mi to dá, ale vážně řečeno, myslím, že s ekologií má Čína problém, protože vlastně se tam děje přesně to samé, když si vzpomenete na Londýn před 50-70 lety, na ty strašlivý smogy, které tam byly, a když si vzpomenete na Ústí před 35 lety, tak prostě ten svět prochází nějakým vývojem, a když se dneska podíváte na velký africký metropole, tak samozřejmě, já jsem byl nedávno v Káhiře, musím říct, že to je teda mimořádně špinavý město, tak prostě ty země procházejí nějakým cyklem, a určitě jako Čína je teď ve stavu, kdy je pro ní životní prostředí jako velmi, velmi zásadní záležitost. Nejsem si jist, jak moc Číňani prožívají CO2, jak moc jako sdílejí tu euroatlantickou touhu prostě zastavit CO2 za každou cenu, to já nevím. A určitě je pro ně obchodně výhodnější tvářit se, že to berou vážně, a co se opravdu ve skutečnosti Číňan myslí, to je opravdu dost těžká písemka zjistit, to si myslím, že se hned tak nedozvíme. Tak, my přicházíme k poslední otázce druhého bloku. Velkým tématem poslední doby je vodík. Jedná se podle vás skutečně o perspektivní směr, a v jakém časovém horizontu se může stát vodík relevantním? Já jsem byl ve vodíku trošku optimističtější dříve, než jsem teďko, protože jsem si uvědomil, že tam dochází ke dvojí změně skupenství, když vyrábíte napřed ten vodík a potom zase zpátky z něj tu energii, že ta účinnost toho procesu je zatím je prostě pořád jako v jednociferných čísel, jo, v číslech, takže je to opravdu bída. A druhá věc je to skladování toho vodíku, jak už jsem o tom dneska hovořil, je opravdu hrozně těžká písemka. A obecně, když zavádíte nové technologie a nové systémy, to není jednoduchá věc, to prostě trvá a má to spoustu problémů, o kterých dneska ještě ani nevíte. Určitě to je perspektivní palivo, určitě je to věc, kterou stojí za to se zabývat. Jestli se opravdu, tak jak říkají dnešní představitelé Evropské unie, stane během 15-20 let vodík tím klíčem k naší šťastné bezemisní budoucnosti, nebo jestli se to nestane, to já se neodvážím říct. Přiznám se, že jsem mnohem skeptičtější než je Frans Timmermans, ale to neznamená, že se to nestane, jenom si myslím, že neexistuje mnoho bezpečnějších způsobů, jak se zesměšnit, než věštit, jak bude něco vypadat za 20 let. Jo. Takže já si myslím, že perspektivní to je. Na druhou stranu zkusím vám říct zase pár čísel. K tomu, abyste nahradil veškerou výrobu, veškerou potřebu nákladních automobilů v České republice, kdybyste chtěl nákladní dopravu automobily předělat na vodík, tak potřebujete přibližně 85 terawatt hodin ve vodíku. Jenom pro zajímavost, česká spotřeba elektřiny je 63 terawatt hodin. To znamená, jenom abyste nahradil nákladňáky, tak potřebujete o 25% víc vodíku, než potřebujeme jako země elektřiny. Takže když slyšíte tyhle ty čísla a když si představíte, že se to má vyrábět z těch obnovitelných zdrojů, který si fungují tak trochu nahodile, jak se jim zrovna chce, tak já jsem trochu pesimista, ale tak třeba budeme příjemně překvapeni. My už se pomalu blížíme ke konci této epizody podcastu Debrief, které jsme s Pavlem Tykačem hovořili o problematice energetické bezpečnosti. Než se ale s naším hostem a i s vámi rozloučíme, tak nás čeká ještě pravidelná rubrika pěti rychlých otázek.
Takže pane tykači, pokud jste připraven, tak přejdeme rovnou k první otázce. Prosím, abyste odpovídal co nejrychleji. Jakou knihu nebo film byste každému doporučil? Sedm zákonů od Miroslava Bárty nebo Osudovou past od Grahama Allisona. Jakým motem se v životě řídíte? Nelži sám sobě. Kterou historickou událost považujete za nejdůležitější, respektive nejvlivnější? Tak teď nevím. No, pro můj život určitě listopad 89 a z hlediska téhle planety, já nevím, snad vítězství ve druhé světové válce. Teď jste mě zase zaskočili. Kdo je nebo byl pro vás tou největší životní inspirací? Kdo inspiroval Pavla Tykače, aby se stal Pavlem Tykačem? Nevím, asi tatínek. Může být? A kdybyste chytil zlatou rybku, jaké by bylo vaše jedno jediné přání? Aby mi bylo 30 let méně. Radikální požadavek pro rybku. Pane Tykači, moc vám děkujeme za vaše odpovědi. Já děkuji vám a hezký den posluchačům. Vy jste právě slyšeli sedmou epizodu podcastu The Brief, prvního československého podcastu o bezpečnosti, který vychází pod hlavičkou Security Outlines, československého portálu o bezpečnosti. Na našich podcastových platformách je vám také k dispozici již pěkná řádka epizod podcastu Brief, v kterém vás každé pondělí informujeme o tom, co se ve světě bezpečnosti událo za uplynulý týden. Aby vám ani další epizody neunikly, tak začněte tento podcast odebírat. Zároveň nám dejte follow na sociálních sítích Security Outlines, kde vás o něm budeme informovat a kde rovněž najdete aktualizaci z bezpečnostního dění doma i ve světě. Naslyšenou. Mějte se.